Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Ježišmarja, ty ho skoro máme. Same, pojď, zkusíme to spravit. Tome, utíkej za nima, třeba je dostaneš. Nazar, já si dám další video, dneska jdu video z Mafie jedničky. Nechte mě na pokoji. Kde seš, Paulí? Jo, tady seš. Jasný. Ještě jednou. Easy. Dva easy mise. No i tady bylo takhle to. Tady tohle, tak to je od sluníčka. To sám. Proč nejsi mechanik, Same? Je to na něj moc špinavá práce. Ale se do Salieri obaru. Jak jo? Dala. Kurník. No, no nic, dáme něco jiného. Umer to frek. Já to mám spoustu jiného, ještě musím dostat tady tyhle. Ty vole. Musím nebo nemusím? Musím. Cipni. Oh, kurva. To je proč? Kurva. Jo, tak to je, si to musím položit. Až se omlouvám na chvíli. Já tohle musím prostě udělat. Zdechni. Pojď.
Yes, jsem tam. Někoho sem rychle pošlete. Slyšeli jsme střelbu a tak jsme radši zůstali vevnitř. Zdechni. Vy jste Frankova žena? Oh, vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Jo, dobře. Kurva. Ty mě moc neser, jo? Šest minut už, jo? Dobrý, no. Franku! Tati! Panebože, já se tak bála, díky bohu, že jsi v pořádku. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Frank. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Ani podobně lístky, jo, jasně, tu bude tam někde na začátku. Kurva. Auto si musím najít, jo, tady je Falconer. Ale prostřelenou gumu, no, nevadí, hlavně, že to jede. Ale kde to je, jo, to bude někde tam zase, na začátku. Bude tady, ne, nebo nebude? Asi jo. Jo, to bude tady. Nenápadně. A bum, ha. Lístky, jasně. To bude tady někde. Počkej. Jo, tady. Zabral si lístky. Dobře. A jdem. Říkám, jedem, ne driftovat. Teda čekat cenku a to bude všechno. To je parking. Jo, dobrý. To je stenka a to bude asi všechno. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se postarat. Franku, ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Teď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odlet s nimi. Tome. Jak tohle vysvětlíš do nohy? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v Downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí.
Pro Donas je mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečin druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Pauli udělal. I když dneska jsem mu k tomu dal vodu víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. Tak to by bylo asi všechno.